Čtyři motocykloví dobrodruzi chystají unikátní projekt Moto Expedici Česko-Singapur 2017. Ta se v příštím roce pojede na motocyklech značky Yava a ČZ z let 1957 až 1968. Aby vyzkoušeli, co všechno historické stroje vydrží, vydali se nyní na cestu do Pobaltí a Skandinávie. Je to vlastně trénink před cestou, která nás čeká příští rok do Singapuru. Ta cesta do Singapuru, jak bude dlouhá, kudy povede, jak je naplánovaná, zopakujme to. Ta cesta do Singapuru bude 15 000 km plus minus a vede vlastně přes Balkán, Irán, Indii, Barmu, Tajsko, Malajzii až do toho Singapuru. Ty motorky celkově, o nich známo, že jsou celkem spolehlivé, takže doufejme, že to vydrží. Samozřejmě přípravy byly, ale tak nějak to, jak se sluší a patří k těmto strojům. No. Jste připraveni na to, že se třeba o vás budou zajímat, budou si to chtít prohlížet, máte připravené třeba nějaké informace? Tak na to my jsme celkem zvyklí už, protože nějakou dobu už se ve veteránech pohybujeme, takže a svoje stroje známe, takže si myslím, že budeme vědět, jak odpovědět. My jedeme na dvou ČZ-tách sportkách z 60. let a na jedné Javě 356, vlastně z té samé doby v podstatě. No. Není to trošku risk, přece jenom když by se cestou něco stalo, musí se počítat asi s vlastním sebezásobením náhradními díly, tak po cestě asi nepůjde moc řešit nějaký nákup případných součástek. Přesně proto jsme takhle přeložený a máme to vlastně v podstatě z půlky náhradních dílů a holci budeme se poradit, anebo si neporadíme, aby nám muset někdo pomoct. No. My doufáme, že se nám přece jenom nic takového nestane, že bychom museli řešit nějakým způsobem třeba dovoz dílů z České republiky, ale máme tady jakoby zajištěnou spojku kamaráda, který v případě, že něco takového nastane, na k nám něco přiveze. Jaká bude asi ta průměrná rychlost, kterou pojedete? No, průměrná, to můžu říct, že bude třeba 30 km za hodinu, ale taková ta cestovní rychlost naše bude si myslím do 70 km. Motocykloví dobrodruzi se do České republiky vrátí za zhruba 2 týdny. Průběh cesty budeme reportážně sledovat. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.